Selena. Beauty, beauty and the beast. Beauty from the east. Beautiful confessions to the priest. Beast, beauty from the streets. Beetle get deceased. Every time beauty on the beat. Zajímavého. Tak jako. Ne, Ilča už se vyslíká, počkej. Já to už zabiju, nebo ani neprostřívá. Jo, dobře, kapičku já mám. Ne, jo, je rozstřílá, opět na kousíčky. No a je to dva. Krásnej zádek, Benjo. Yeah.
Boží, vyhrajete to? Jo. Ne?
Ty si tak nevěříš? Super. Veďo! Ahoj! Rozhovor je až po vystoupení. Ne, musíme jít před. Jsem nenamalovaná, neutěsená, nemůžu dělat rozhovory. Je taky ne. Že já taky ne. A tady máme Prahu. No, fakt hezky. Promiň, ale myslím si, že Praze má stejný značky, jak bude. Ne, už jim najdou tu arenu. My jdeme do Lidlu nakoupit nejlepší obchod, vidíte to? Jo? Ale my bychom měli... Lidl, nejlepší obchod. Místo tančení na kupovat. Takže rozhovor tady s Veňou Procházkovou. Čau, nejsem na jaké máte dneska šance na výhru? No myslím, jako, že budu první, jako to je bez obav. Jo, první budete? Nebo jenom ty? Jako protože jenom já tančím solo. Aha, je to. A jako s Majdom, ale duo, který ještě neumíme, ale to ne. Aha! Já nemám většinu. Jo, můžu. Jdeme rovně, ne? Jedem do Lidlu na koupě. Oni jdou do Lidlu. Auto! No, ty jsou hodně. Jebej, vánoční ozdoby. Natoč vánoční ozdoby. Naše trenérka. Paní Lákové, si říkáš, že... Co chceš? Ten kufr, jaký má hezky. Taká Barbie girl. A můj plíšák. No já myslím, že by ne, že ti vás spadne. Nám vyjde ta fabrika. Čepe se mi ruka. To jsou naše auta. To bílé je moje. To černé je moje. To má ale krásný. To černý? Ne, no a tak... O oh, bože! Jsou na ty dveře. Já jsou na kousi. To černý miluju. A to červený, Dobrý, a kola už nejsou zajímavý.
오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일